večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Dobrý večer. Nevím, jestli jste to zachytili jako já, ale po posledním Zlatým Slavíkovi byla ohromná nakládačka, že tam vyhrála nějaká kapela, která je xenofobní, fašistická, nacistická, rasistická. A mě zaujalo hlavně, že ty články byly hodně o tom, že český showbiznis to přijal a pop music je to jedno a tak dále. Jakože ti, co byli v tom divadle, že nic nedělali, nebo nesestřelili někoho, nebo neodešli hromadně, nebo tak. A já jsem si říkal, no ale tak to o nás píšou teda, nebo já jsem taky showbiznis, že jo. To o nás píšou ty novináři, který zřejmě nás zapomněli informovat právě o té kapele, protože já ji třeba neznám, myslím si, že je hodně lidí, co ji nezná. Museli by nás o ní informovat, ukázat ty texty, aby jsme viděli, že to skutečně fakticky je taková kapela, pak tady máme zákony, které to zakazujou, takže možná by to pak zajímalo třeba policii, ale pak tu máme taky zákony na svobodu slova, čili já bych poprosil novináře, aby nás nekádrovali. My nejsme horší než vy. Vy se zhoršujete jako noviny stejně jako my, jako televize. Nepište o Slavíkovi, že k ničemu, kouká na to 1,5 milionu lidí každý rok. Berost. Řekl bych vám, Paroubkovský, kdo z vás to má? No. Takže chovejme se k sobě úctivě a nedělejme z jedné skupiny, že nějaká obzvlášť nebohá. Podívejte se, jak jsme dopadli. V rámci těch zpráv, co dostáváme, jsme všichni vyděšení. Takže stromeček vánoční na Staroměstském náměstí se rozsvěcí v nečekaný moment, aby se u něj náhodou neschromáždili lidi, protože by hrozil nějaký útok. Jako není to legrace, protože vlastně situace v tomhle je velmi vážná. Na druhou stranu, já když si čtu, že se rozsvěcí v náhodných okamžicích, tak si říkám, že by možná stálo za to, že by tam být nemusel.